Vítám vás u dalšího dílu podcastu Mluvme spolu. Je mi milým potěšením přivítat paní Zdeňku Pecharovou z organizace Spolek pro ochranu žen. Dobrý den, paní Pecharová. Dobrý den, paní Pošková. Spolek pro ochranu žen se dlouhodobě zabývá především situací matek samoživitele, které sociální nouze přivedla, či můžeme říci, že až do nuťák prostituci. Paní Pecharová, já bych se vás na úvod velmi ráda zeptala, co byl ten prvotní impuls, který vedl k založení organizace Spolek pro ochranu žen? Komunita přímo prostitutek z privátů a z konzervisů. Jednalo se o ženy, které vlastně zjistily, že jejich kolegyně nezačaly s prostitucí kvůli tomu, že by chtěly v úzovkách mít jednoduchou práci za hodně peněz, anebo že by to byl jejich životní sen, ale zjistili, že to byly většinou na začátku matky samoživitelky anebo zadlužené ženy nebo ženy z dětských domovů. A vlastně se tam vytvořila skupina žen, kterým začalo opravdu vadit, že, jak se později ukázalo, 90% prostituce v České republice je sociálně motivovaná, když se bavíme o tom, co k tomu ty ženy vede úplně na začátku. Byla to iniciativa přímo z terénu, jenomže problém, který se záhy ukázal, byl ten, že vy můžete mít super nápad, který tady ještě v takovém rozsahu nikdy nebyl, ale chybí vám ty zkušenosti a nevíte, jak ty svoje názory vlastně prosadit. A tehdy šla internetová výzva na Facebook, že hledají spolupracovníky pro tento projekt. A na něj jsem se přihlásila jednak já a jednak pan předseda Balga. V té době se kolem této původní iniciativy vytvořil celý tým, který už má za sebou spoustu práce. Co se vám podařilo od té doby již změnit? No, těch věcí bylo hodně. Už třeba jenom prosadit téma sociálně motivované prostituce a prosadit i ten názor, že teda pro určitou skupinu prostitutek, lidí kolem spolku, to není něco, co by bylo v pořádku a co máme akceptovat a přijmout a nic s tím nedělat. Ale je tady i jedna věc, která se nám opravdu povedla v poslední době a myslím si, že kdyby se nám nepovedlo nic jiného, tak máme splněno. Myslím si, že to je velká věc a ta se týká fungování úřadu práce. Mohla byste to prosím posluchačům více přiblížit? No, já musím říct úplně na úvod, že my jsme, co se týká spolku, tak většina z nás, kteří pracujeme přímo v týmu, je generace mezi 30 a 60 lety a jádro spolku je 30+. My vlastně jsme vyrůstali v 90. letech, kdy bylo celkem běžné, že když jste se ocitli ve finančních potížích vaše rodina a šli jste buď na sociální odbor nebo na úřad práce žádat o sociální dávky, tak pokud jste si nezjistili předem, na co máte nárok, tak se mohlo stát, že vám podali špatné informace a že jste mohli být poškození. A přece jenom, když v něčem vyrůstáte od malička, tak to berete jako normální věc, na kterou ani nepřemýšlíte. Prostě to berete jako něco, s čím musíte žít, ani vám to nepřipadá divné. A teprve, když začala v březnu první vlna koronaviru, tak se ukázala jedna věc. Nejenom vláda spoléhala na to, že lidé v nouzi se obrátí na úřad práce, že si požádají o mimořádnou okamžitou pomoc a další sociální dávky, jenomže ono se ukázalo, že tak, jak ten systém nefungoval předtím, že vám nemuseli sdělit správné informace a dát vám dávky, na které máte nárok, tak se ukázalo, že ten systém nefungoval ani v tu chvíli, v té první vlně a poškodilo to spoustu lidí, kteří nedosáhli na tu pomoc, na kterou měli dosáhnout a vláda na to spoléhala. V minulém díle podcastu Mluvme spolu jsme hovořili s paní Hradeckou z úřadu vlády odboru rovnosti žen a mužů, která mimo jiné zmiňovala, že v průběhu pandemie COVID-19 vzrostl podíl domácího násilí až o 40%. Zaznamenali jste tuto skutečnost i v rámci vašeho spolku pro ochranu žen? Povídá tomu, že
nejenom ty ženy zůstaly izolované v domácnostech, které nejsou vždycky tím bezpečným prostředím. Ženy například s dítětem utekly od násilnického partnera z hodiny na hodinu, ze dne na den, protože je vážně fyzicky napadlo a báli se o sebe a o své dítě. Vzpomínám na konkrétní případ, kdy kolegyně jedné z našich dobrovolnic vlastně zjistila z hodiny na hodinu, že nemá kde bydlet, protože její partner jí začal ohrožovat střelnou zbraní. No a potřebovala si vydělat na kauci, na nájem a na jídlo. A vlastně z jejího pohledu to nejrychlejší, co mohla udělat, je jít někam na erotický pivo. Ze statistických údajů organizace Rozkoš bez rizika mimo jiné vyplývá, že až třetina prostitutek jsou matky samoživitelky a výrazně mezi nimi roste podíl matek s více dětmi. Lze říci, co to vlastně vypovídá o naší společnosti? No, určitě to, že je nemocná nějakým způsobem. Je vlastně veřejné mínění a takové to povědomí o společenských problémech je vždycky trochu pozadu za tu realitu. Mně se totiž zdá, že když slyšíte kolem sebe, že ty prostitutky to vlastně dělají rády, že to dělají jenom pro ty velké peníze a že k tomu nikdo nenutí a vybrali si to sami a že ohledně těch samoživitelek, že to vlastně dezinformace, tak mně připadá, jako kdyby to veřejné mínění vycházelo pořád z toho, co tady bylo před rokem 1989, kdy tam převažovaly opravdu ženy, které nechtěly dělat jinou práci z nějakého důvodu. Jaké jsou tedy nejčastější předsudky vůči prostitutkám v dnešní době a jak je vaše organizace Spolek pro ochranu žen snaží měnit? No, už jenom tím, že vlastně o tom hodně mluvíme, tak jako teď s vámi, třeba předsudky, které se týkají toho, že teda společnost se posunula v tomto bohužel tím negativním směrem a že převažuje sociálně motivovaná prostituce, ale máme dobré zkušenosti v tom, že když začnete o tom problému mluvit, tak málo kdo vám řekne, no, vysvětlujete to hezky, ale já tomu stejně nevěřím. Většinou, když dáte dobré argumenty a trochu toho člověka do toho zasvítíte, tak se vám daří. Mohla byste posluchačům prosím přiblížit, co vlastně sociálně motivovaná prostituce konkrétně znamená? Princip je vlastně ten, že třeba se rozcházíte s partnerem, nemusí to být z toho důvodu, když to řeknu v úvozovkách jenom kvůli nevěře, kterou nejste ochotná akceptovat, takhle třeba argumentuje spousta lidí, že ta samoživitelka si za to může sama, protože přece se s tím partnerem nemusela rozcházet. Tady je potřeba říct, že i kdybychom mohli diskutovat o nevěře jako o legitimním důvodu, tak jsou tam někdy i důvody, jako je domácí násilí, alkoholismus, toxikomanie a spousta pádných důvodů, proč ta žena nechce dál sdílet domácnost s tím mužem a chce chránit i svoje děti. A ve chvíli, kdy byste třeba matka samoživitelka, která delší dobu nedostává výživné, tak se můžete jednoduše dostat do takového toho bludného kruhu, kdy nemáte na nájem, hrozí vám exekuce, hrozí vám výpověď bytu. V dnešní době vám pořád ještě hrozí v krajním případě, že vám odeberou děti, protože nezvládáte situaci finanční, by se dít nemělo, ale pořád se to stává. Velkou roli tam hraje ten stres a tlak na to, abyste svou situaci vyřešila co nejdřív a samozřejmě i nedostatek informací, protože spousta našich dobrovolnic nám říká, že kdyby na začátku v tu chvíli měly ty informace, které teď mají od nás, že by třeba tu situaci řešili jinak. Ale ve chvíli, kdy přijdete do toho erotického podniku, tak nastává problém, protože většinou jako nová tvář si za 2-3 dny vyděláte na ten nájem a možná vám ještě spousta peněz zbyde. A vlastně tu chvíli máte pocit, že aha, tak jsem situaci vyřešila, zbyt to mě nevyhodí, ještě mi zbylo spoustu peněz pro děti. Ono to řešení je vlastně docela fajn.
fajn, tak dobře, tak ještě měsíc, ještě 2 měsíce, než teda se z té situace dostanu a pak se najdu normální práci, jenomže pak je z toho několik měsíců, rok, 2 roky a když začnete vidět, že asi to nebylo dobré rozhodnutí, že byste chtěli něco jiného, tak už nevíte, jak vlastně zdůvodnit, proč jste, co jste dělala několik posledních let a už i vaše sebevědomí to hodně poznamená. To mimochodem potvrzuje i řada psychologů, že už během půl roku jde vaše sebevědomí hodně dolů a máte pocit, že ani jako vysokoškolačka třeba nezvládnete jinou práci než prostici. To je ten problém. My se snažíme, aby stát řešil sociální příčiny prostituce, jako je třeba vymáhání výživného nebo dostupné bydlení, nastavení podmínek exekucí. A vlastně cíl je, aby ty ženy se nedostaly ani do té situace, kdy přemýšlejí, jak zaplatit ten nájem a aby se nedostávaly do těch pod ten tlak a do té stresové situace, že už nevidí, jak to mají řešit, aby uvažovali o té prostituci. Tomu se snažíme bránit. To, že tenhle druh prevence je daleko jednodušší, než potom někomu, kdo ze svého pohodu řešil ten finanční problém a najednou má v úzovkách strašně moc peněz, tak potom mu vysvětlovat, že to řeší špatně a že to má řešit jinak tu svou situaci, co v tu chvíli nechce nikdo slyšet. Spolupracujete i s jinými organizacemi či institucemi? Středními školami a pedagogickými fakultami na vysokých školách jsme spolupracovali v rámci projektu, který byl zaměřený na finanční gramotnost, protože Koš bez rizika zjistila, že většina prostitutek v České republice jsou středoškolačky a vysokoškolačky, respektive, že převažují středoškolačky a neustále stoupá podíl vysokoškolaček a my jsme to mohli jenom potvrdit, protože z našich poznatků z praxe je úplně jasné, že to pravda je, že to přesně odpovídá. Přišli jsme k tomu, že zřejmě s úrovní finanční gramotnosti u středoškolaček není něco v pořádku, že není dostačující, protože prostitucí se sociálně motivovanou prostitucí je velmi úzce spojeno to, aby člověk dokázal řešit svoje sociální problémy finanční efektivně a neuchyloval se k prostituci, aby znal jiné funkční mechanizmy, než si vydělat někam na erotický privát. Jsme kontaktovali pedagogické fakulty všechny střední školy v České republice, konkrétně pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Máme ohlas, že při přípravě budoucích pedagogů se na to více zaměří, aby ta finanční gramotnost na středních školách a na základních školách byla na vyšší úrovni. Mluvíme-li o prostituci matek, převážně samoživitelek, vidí tyto děti o práci, kterou jich matky vykonávají? Jak dlouho dokáží ženy vykonávat prostituci? Tam je to trochu složitější a je to jeden z těch předsudků, na které jste se mě vlastně původně ptala, protože jeden z nejrozší nejvýznamnějších předsudků je, že snad většina rodin prostitutek o jejich profesi ví a že jejich děti většinově o tom ví. To není většinově pravda, protože už možná z toho našeho rozhovoru vyplynulo, že dnes se k prostituci uchylují i ženy ze střední třídy a někdy i z těch vyšších tříd, jen v podstatě v rodinách, kde buď je prostituce normou, to může být bohužel třeba v romské komunitě, anebo v rodinách, které jsou na tom tak ekonomicky špatně, že vnímají prostituci jako poslední možnost výdělku. Tam je možné, že děti ví o tom, jak si jejich matka vydělává, ale v takových těch běžných rodinách střední a vyšší třídy, tak tam je to věc, která je tabu a kterou se ta matka snaží za každou cenu zatajit. Píš naopak má
podvědomě velký strach z toho, aby třeba její dcera v uvozovkách neskončila jako prostitutka, protože si uvědomuje všechny rizika a snaží se, aby její děti dostudovaly a aby měly lepší život. Průměrná doba, na které se v podstatě všichni shodujeme, všechny organizace, včetně Rozkoše bez rizika, je 7 až 10 let, když spojíme poznatky nás všech, kteří se tím zabýváme. Co znamená takzvaný mezigenerační přenos? Tam je zajímavé, že to my řešíme hodně i s psychologií, čím to vlastně může být způsobeno, že i když vy se snažíte, aby vaše dítě o tom nevědělo, jakou profesi vykonáváte, určitě neusilujete o to, aby když se živíte prostitucí, aby vaše dcera se stala prostitutkou, snažíte se tomu zabránit, tak se velice často stává, že dcera tu profesi po vás dědí, což je taková věc, před kterou my i ty ženy varujeme a říkáme, podívejte se, nejlepší obrana proti tomu, abyste se nemuseli bát, že vaše dcera se stane prostitutkou, je ta, abyste s tím vůbec nezačínali. Řešíme to i s psychologií, jak je to možné, jestli tam funguje podvědomí, anebo jestli, i když se ta žena snaží to utajit, jestli to dítě stejně pozná, že něco tam nehraje a že asi se živí prostitucí. Jak pomáháte ženám, které se rozhodnou s prostitucí skončit? Nás kontaktují úplně spontánně přes internet, převážně přes internet, protože úplně na začátku jsme praktikovali osobní schůzky, ale několikrát se nám stalo, že místo klientky na schůzku dorazil kupníř, což nebylo úplně příjemné, takže jsme přišli na kontakt pouze online nebo prostřednictvím našich dobrovolnic, takže buď nás kontaktují přes internet, anebo ten kontakt zprostředkují naše dobrovolnice z řad prostitutek, které se pohybují přímo v terénu. A pak vlastně my buď jim ve spolupráci s úřadem práce, anebo přímo ve spolupráci se zaměstnavatelem, s budoucími zaměstnavateli se snažíme zprostředkovat jiné zaměstnání. Podporujeme je psychicky, protože tam opravdu je vaše sebevědomí jde několika měsíců, let rapidně dolů a nejvíc práce potom máme s tím, aby ty ženy si začaly znovu věřit. A jinak máme i velmi úspěšný program pro firmy, kde pomáháme firmám, aby měly dostatek informací o této problematice, aby věděli, jak vlastně ve své firmě dát šanci ženám, které mají takovou tu minulost. Oslovujeme firmy, které nabízejí volná místa přes úřad práce a je tam patrný zájem personálu o ten program a o všechny informace, které tam jsou k tomu, jak teda dávat s tím, že nám šanci a jak je zaměstnat. Já bych se vás na závěr, paní Picharová, ještě ráda zeptala, do jaké míry odpověď na to, jak se bude dále podoba a příčiny prostituce vyvíjet, leží v minulosti, dětství a dospívání dnešních dospělých a zároveň, jaký vliv na budoucnost má přítomné tady a teď, tedy náš vztah k dětem, partnerství, ale i k samotné lásce. Určitě prostituce poznamená váš pohled na muže jako takové. Zejména se setkáváme s tím, že ty ženy, které pracují na erotických privátech a v klubech, kam hodně chodí ženatí a zadaní muži, protože když třeba se jedná o escort, tak i zadaní muži mají méně možností, jak ho využívat. Tam jsou spíš rozvedení po rozchodu anebo obdovělí, svobodní. Na ty priváty a do klubu chodí i zadaní muži a to potom hodně pokřiví pohled žen na všechny muže v některých případech, protože máte pocit, že žádné muže se nedá věřit, že všichni podvádí, že během výkonu zvedne telefon a
řekne, že promiň, já jsem se zdržela v práci, já přijdu až za hodinu, takové věci. Je tam spousta momentů, které změní pohled těch žen na partnerské vztahy a neúplně dobrým směrem. My, když jsme prostřednictvím našich dobrovolnic, které teda stále u zrodu spolku, stále pro nás pracují tedy na dobrovolnické bázi, tak když jsme jim zadali takový úkol, aby si všímali ve svém okolí u svých kolegyní, jaké momenty se opakují třeba v jejich dětství nebo dospívání, kromě teda finanční nouze v těch rodinách, kdy ta žena ví, že když bude mít finanční problémy, tak nemůže požádat rodiče o pomoc, protože by je tím neuměrně zatížila a způsobila by jim starosti. Tak je tady ještě jeden moment, ale tam i ty vztahy v rodině, protože ve chvíli, kdy vaše dcera bude vědět, že s jakýmkoliv problémem se může svěřit, že jí pomůžete ten problém řešit a nebudete jí dávat najevo, že vás to obtěžuje a že by ho měla řešit sama, tak je určitě menší šance, že začne tam prostitucí nebo nějakým neúplně dobrým způsobem. Paní Pecharová, já bych vám chtěla velmi poděkovat za dnešní rozhovor v rámci podcastu Mluvme spolu. Přeji vám i celé vaší organizaci Spolek pro ochranu žen jen to dobré a mnoho sil a energie do vaší práce, která je mnohdy právě tou pomocnou rukou, kterou tyto ženy v tíživých životních situacích potřebují. Děkuji moc za váš čas. Já vám taky moc děkuji. Naším dnešním hostem byla paní Zdeňka Pecharová z neziskové organizace Spolek pro ochranu žen, který se dlouhodobě zabývá problematikou prostituce žen. Vy za týden, pondělí 21. prosince, se můžete těšit na další rozhovor v rámci podcastu Mluvme spolu. Naším dalším hostem bude paní Natálie Maráková z nadace Friedricha Naumana. Rozhovor si můžete poslechnout na Spotify Forum online anebo na facebookových či webových stránkách NGO Market. Mějte se krásně, těšíme se opět brzy naslyšenou.